pokusila, tak se především ptám, co jsme za věci a lidi přidali k dílu našich předků my. Takže začnu těmi věcmi. Nebudu náchodským blahopřát k jejich krásné radnici, protože ti dnešní se oni nezasloužili. Ale budu jim blahopřát k tomu, že jejich pivo je nejlepší na světě, protože jste vyhráli anonymní, zdůrazňuji anonymní soutěž v Londýně, které se dokonce účastnilo několik tisíc značek. A když je to soutěž anonymní, tak nemůžete podvádět, nemůžete korumpovat. Tam už skutečně rozhoduje kvalita piva. Setkal jsem se s ne desítkami, ale stovkami starostů a primátorů a pan hejtman může potvrdit, že během celé své návštěvy Královéhradeckého kraje jsem ještě nikdy neřekl, že starostu daného města pokládám za jednoho z nejschopnějších starostů, se kterým jsem se kdy setkal. Tak to říkám dnes. Znám Jana Birkeho velmi dobře, setkal jsem se s ním mnohokrát a blahopřeji mu k titulu skokan, což není druh žádný, jak byste si možná mysleli, ale což je druh politika, který z naprosto nevolitelného místa přešel na místo volitelné, což znamená, že program našeho dalšího setkání už budete určovat výlučně vy svými názory a svými otázkami. A já slibuji, že jim budu pozorně naslouchat a pokusím se některé z nich uplatnit tam, kde prezident republiky má své kompetence. Ať už tím, že si může povolat členy vlády, což už se dnes do značné míry začíná dít. Může vystupovat v parlamentě, také může teoreticky zorganizovat státní převrat, protože je vrchní velitel ozbrojených sil, ale o to jsem se zatím nepokusil. Jinými slovy, jsem připraven naslouchat vašim názorům a naslouchat s porozuměním, trpělivě a s prosbou, abyste byli co nejostřejší a co nejprovokativnější, protože ty otázky typu pane prezidente, jak to děláte, že jste tak geniální, jsou nesmírně příjemné, ale už jste si možná dávno všimli, že já geniální zdaleka nejsem. A pokud se mně někdy podaří dosáhnout úrovně opravdového selského rozumu, tak budu velice. A nyní je prostor, jak bylo řečeno, pro vás. Takže prosím o vaše dotazy. Já vím, vždycky je těžké položit první dotaz. Následující otázku. Nevím, jestli ve své skromnosti pan starosta se pochlubil, že zhruba před 2 lety zde na náchodské radnici vznikla koalice Stop hydraulickému frakování v České republice a jestli o této problematice, která ohrožovala občany České republiky a v prvních počátcích právě zde Náchodsko, Trutnovsko a Broumovsko, zájmem zahraničních těžařů, kteří zde chtěli začít zkoumat a poté posléze těžit. Zda jsem pro břidličný plyn tady v tomto kraji odpověděl slovy pro Boha ne. No a za třetí, chtěl bych upozornit, že už bývalý ministr životního prostředí Podivínský zakázal oné těžařské firmě, která se jmenuje nějak Saus a ještě něco zatím, Saus a něco. Saus je jich, jo, podle toho si to pamatuju, možná Saus Oil, tak zakázal jakékoliv
byť i průzkumné práce se zdůvodněním, že by to narušilo zdroje podzemní vody. Takže tady se tak trošku probíjíme do otevřených vrat, protože ta těžba už asi před půl rokem. Jenom mi dovolte, pane prezidente, opravdu krátkou poznámku. Je pravda ta, že to dotčené území nebylo jenom Náchodsko, ale bylo to i Trutnovsko a celý Rumunský výběžek. A musím říci, že tady se stalo něco neuvěřitelného, že zástupci ty starostové na těch radnicích jsou každý z jiné politické strany. Bylo jich celkem 56 těch měst a obcí a já musím říct si snad historicky od vzniku samostatného státu si dovolím tvrdit, že tohleto byl společný jmenovatel, který spojil všechny starosty, kteří to do jednoho odmítli, včetně samozřejmě vedený metodikou koalice Stop HF. Děkuji, pane prezidente, za podporu této věci. Dámy a pánové, prosím další dotaz. Prosím. Dobrý den, pane prezidente. Já jako ekonoma a prognostika se chci zeptat, jaké vidíte vývoj naší ekonomiky, když nás postupně předbíhají státy, které byly kdysi rozvojovými, protože věnujeme strašně malou pozornost technickému vzdělání. My budeme mít tolik intelektuálů a za chvilku nebudeme mít kdo dělat, nejsou řemeslníci, nejsou odborníci. A přitom Evropská unie nám dává možnost čerpání 7 miliard korun na podporu technického vzdělání a předčerem pan ministr školství, u kterého jsem před 14 dněma byl, si neví rady s tím, jak to udělat. Jak to vidíte, jak můžeme tomu pomoci? Děkuju. Tak oni nás ty státy předbíhají v tempu růstu hrubého domácího produktu. Zaplať pán Bůh jsou ještě trochu za námi z hlediska životní úrovně, tedy reálné mzdy, ale už nás dohánějí a dohánějí nám právě proto, že roste ekonomický výkon u nich daleko rychleji než u nás. Naprosto s vámi souhlasím v té věci podpory technického vzdělání, ale vzpomeňte si na tu situaci, na tu nadšenou atmosféru, potřebujeme více kvalifikovaných právníků. A zejména ze všeho nepotřebujeme učně. A když už uděláme nějaký ten učební obor, tak nejlépe ze všeho s maturitou. Já souhlasím, a byl to i můj návrh, s ministrem Chládkem, že místo maturity by měl mít učební obor ukončit mistrovskou zkouškou, protože když k vám přijde instalatér, tak vás zajímá, jestli vám dokáže spravit vodovod. Jestli jste viděli ten film Marečku, podejte mi pero, no tak tam se říká, i skladník může číst Vergilia v originále. Zajisté, že ano, ale když potřebujete spravit vodovod, tak vás Vergilius příliš nezajímá. Co s tím konkrétně dělat? Je tady jedna možnost, kromě mnoha jiných, které se říká duální systém a který je v Německu. A ono to jednou bylo u nás a ne vše, co bylo v minulosti, ostatním politikům, aby přispěli na dluh, který vytvořili a já mu velice rád vyhovím. A zítra na tiskové konferenci k tomu všechny politiky vyzvu. Nicméně, víte, to zdravotnictví, to není 16 parkovacích míst a to není betonová střecha. To zdravotnictví jsou především velké zlodějny, velké podvody a sypání peněz do vlastní kapsy a proto tomu říkáme černá díra. Pokusím se vám říci alespoň 2 nebo 3 příklady. Víte, jaká je cena zahraničního léku? To vám každý řekne v lékárně. Ale nevíte, že 2/3 této ceny jsou takzvané patentové poplatky. To znamená, že kdybyste měli léky bez patentové ochrany, kterým se říká generika,
a které působí na takové věci, jako je chřipka, úplně stejně jako ty drahé zahraniční léky, tak ušetříte 2/3 a na celostátní úrovni ušetříte miliardy. To za prvé. Ale to bychom nesměli mít lékaře, které zahraniční farmaceutické společnosti pozvou na kongres na Havaj a řeknou jim, no a pana doktore, jistě budete rád předepisovat na ně poněkud dražší, ale daleko účinnější přípravky. Za druhé, v minulosti si každá nemocnice z prestižních důvodů nakoupila co nejdražší zařízení, ať je to magnetická rezonance nebo cokoliv jiného. No a to zařízení je někdy, neříkám všude, využíváno 2-3 hodiny denně, zatímco správně by mělo být v provozu 24 hodin denně. No a tady máte další jasnou ztrátu. Třetí ztráta, máme tady 7 zdravotních pojišťoven. 7 mramorových paláců, plných úředníků a to je daleko větší výdaj na těch 16 parkovacích míst. No a pak je tady poslední problém. Představte si, že třeba operace slepého střeva vám jedna a tatáž pojišťovna určuje nebo oceňuje úplně jinak. Požádám o dotaz, prosím, pan, v té ledě modré bundě. Já se omlouvám, já je samozřejmě znám jménem, ale nemenuje, takže pan Kolísko. Tak jsem Kolísko rozhodl. Turista Náchodský. Pane prezidente, zdravím vás tady u nás. Ale vzpomenete si, v roce 96, tuším to bylo, na předvolební akci, ještě tady v bunkru, u okresního úřadu, jste slíbil pomoc. A já vám chci poděkovat, že jste ta pomoc se podařila v roce 99, když jsme spláceli 5 975 900 korun za jirářskou chatu, což byla kupní cena, a ne ten posudek znalecký původního majitele jednoty hromadspotřební družstvo, který byl o 1 milion korun vyšší. Moc krát vám děkuji. Já děkuji a přiznávám se, že na dobré činy se obvykle zapomíná, špatné činy si člověk pamatuje, takže pokud jsem udělal i v tomto případě, a můžete si udělat maturitu, aniž byste cokoliv věděli, ale za to se tam vybírá dost vysoké školné, protože vždycky je něco za něco. No, máme právnickou fakultu Plzeňské univerzity, o ní snad ani mluvit nemusím, to je obecně známo, včetně množství významných politiků, kteří tam úspěšně studovali a prokázali svoji genialitu krátkostí, nikoli délkou svého studia. No a máme málo strojařů, čili dávejme stipendia schopným studentům, kteří chtějí studovat například České vysoké učení technické. No a když chce někdo studovat klasickou filologii nebo kulturní antropologii, ať si to zaplatí sám. Představitel města, pana prezidenta na radnici. Já bych chtěl poděkovat panu hejtmanovi, že se podařilo do programu návštěvy pana prezidenta v Královéhradeckém kraji zaimplementovat náchod. Já děkuji panu prezidentovi i přesto, že byl 15krát v náchodě a já mám speciálně schovanou otázku, kterou jenom rychle řeknu, jestli byl na Náchodském zámku a někdy pil náchodskou idu, a pokud ne, tak náchodskou idu dostanete na radnici a Náchodský zámek vám ukážu z radnice, protože je to nejkrásnější pohled. No tak zatím máte věž zahalenou plešením. No tak co kdybyste, protože já do každého kraje budu jezdit jednou za rok, trošku hejbli, nechci říct čím, jakou částí těla, a
během jednoho roku dokázali tu věž Náchodského zámku ukázat turistům i mně v plné kráse. Můžeme se na tom dohodnout. Rok je docela dlouhá doba. Pane prezidente, máte pravdu. Samozřejmě chci vás ubezpečit, že s panem novým ministrem kultury Hermanem jsme domluveni na tom, že rekonstrukce bude dokončena do konce roku, takže vám to můžu slíbit. Máte smůlu, já přijímám pana ministra Hermana v pátek na jeho žádost, tak se ho na to zeptám. Ne, že bych vám nevěřil, ale to víte, ten prosinec, ten je krásný termín, ale v každém případě my jsme si podali ruku na 1 rok, takže máte ještě 6 měsíců rezervu. Přeji všem lidem z Náchoda a širokého i dalekého okolí štěstí a krásný a dlouhý život. A taky to, aby byli zdraví, protože to je ze všeho nejdůležitější. Krásný den a nashledanou. Děkujeme, nashledanou.